Takže prostě tak to bylo. Pochopitelně musíme se zase na to dívat dobovýma očima. Tehdy jaksi jeden výchovný pohlavek nebyl domácí násilí. Ono to někdy je velice užitečný způsob komunikace. Oboustranně, pochopitelně. Ale tehdy bylo něco jiného důležité. Ve středověku měla totiž žena právní ochranu. Takže veškeré jaksi akty násilí vůči ženě byly trestány vždycky přísněji, než pokud tedy došlo k podobnému aktu vůči mužům. Navíc žena měla stejná majetková práva jako její manžel. Majetek rodiny byl společný a muž neměl právo dům prodat nebo zastavit bez souhlasu své manželky. Pokud si žena přinesla nějaké věno, tak to byl její osobní majetek, který ona si obhospodařovala a o kterém si ona rozhodovala sama. Stejně tak, nebo vezměte si, jakou, že vlastně žena stála na počátku evropského středověkého básnictví. Jak si všechny básně, písně, legendy té doby, až na pár výjimek rytířských, jsou všechny věnovány kráse ženy, lásce. A jsou to tisíce pojednání, protože žena opravdu se stala vlastně od toho 12. 13. století určitým symbolem, symbolem mateřství. Protože všichni toužili potom mít děti. A proto vlastně rostla úcta k ženě, která se tedy jaksi projevovala tím, že velice prudce začal růst kult Panny Marie. Musíme si navíc uvědomit, že původně kult Panny Marie nebyl oficiálním církevním rituálem. Panna Maria, jak si dokonce v tom původním raně křesťanském výkladu vůbec nebyla do výkladu evangelií pojata. Vůbec, jak si dokonce jak si velice dlouho se jí upíralo místo na nebesích, protože ona byla prostě prostou ženou. Takže ve tom 12. a 13. století oslavy Panny Marie nebyly oslavami oficiálními církevními, to byly oslavy lidové, mnohdy dokonce na hranici, jak si považovány za na hranici kacířství. Ještě na konci 13. století papežská kurie se svými teology dokonce několikrát řešila problém, že by měla zakázat kult Panny Marie, který roste tak moc, že se teologové obávali, že by mohla převážit úctu k Ježíši Kristovi, protože to Kristovo poselství o spasení bylo pro prostého člověka příliš složité a těžko pochopitelné. Ale odkaz Panny Marie byl přece jasný, čitelný a všem srozumitelný. Slabá žena, matka, kterou musíme chránit a která přivedla na svět spasitele. Proto ta úcta k ženě začala jaksi se neuvěřitelně zvyšovat. A vlastně od toho se odvíjí potom i středověké rytířství, protože vlastně ono se říká, že jako jedna z takových, ono vysvětlit vlastně původ rytířství je složité, ale s největší pravděpodobností jeden z významných jaksi motivů byly křížové války. A ty křížové války tehdy jaksi právě všechny ty rytířské řády, které pak vznikaly v Jeruzalémě, johanité, templáři, ti všichni ctili Panu Marii. To byl středobod jejich kultu. Takže oni to pak přenesli do Evropy. No a to rytířské prostředí se díky tomu začalo učit chovat úplně jinak k ženě, než byly tedy ty staré praktiky. Tam ještě v 11. století, pokud byla hostina na nějakém vznešeném dvoře, tak to vypadalo tak, že tedy manželka se svými dvorními dámami se na začátku hostiny přišla z hosty připít a pak odešla a stolovala jinde. Ne kvůli diskriminaci, ale protože když se ty rytíři namazali, no tak by je začali obtěžovat a pak by třeba mohli obtěžovat cizí manželku a byly pak z toho zbytečné hádky a nejasnosti a tak. Tak proto se to tak dělalo. Ale v tom 13. století se to změnilo. Začaly se vytvářet dvorské mravy. Mladí rytíři se dokonce učili stolovat s dámami a museli se učit chovat kultivovaně. Najednou měli povinnost ty dámy bavit. Takže se konali na francouzském dvoře, na burgundském dvoře soudy lásky,
kde ženy tedy stolovaly s muži a po té hostině, tak hodnotili, kdo z nich se choval nejdvorněji, ten dostal nějakou cenu, odměnu. No a to samozřejmě se promítalo i do toho prostředí běžného lidu. Žena ve středověku měla navíc svá práva i ve veřejném prostoru. To, že se v různých církevních traktátech objevují nejrůznější výpady proti ženám, to samozřejmě nemůžete brát vážně. To byly vlastně aktivistické ideologické žvásty na stejné úrovni, jako se vedou dneska. Ale realita byla jiná, takže vlastně všechny urozené dámy a panovnice tak v podstatě vždycky zastupovali své manžely. Pokud panovník odjel do války na křížové tažení, na říšský sněm, tak i když formálně vždycky byl některý z vysokých zemských úředníků pověřen tedy jaksi zastupováním v zemi, tak de jure vždycky se na tom spolupodílela královna. To lze v kronikách najít. Málo kdy, nikdo z těch zemských úředníků si netroufil udělat nějaké zásadní rozhodnutí, pokud by tedy to neprojednal s panovnicí. A dokonce ty panovnice měly jaksi opravdu značné pravomoci, když Jindřich VIII odjel jednak do Francie a tedy jaksi čechral si ty svá peříčka na tom krásném poli, tam to je i v tom seriálu, tam měl údajně potkat Annu Boleynovou, tak v té době došlo k skotskému povstání. No a co udělala tedy jeho manželka Kateřina? Sebrala vojsko, vyrazila s ním do Skotska, Skoty pomydlila, povstalce popravila, no a když se Jindřich vrátil domů, tak už bylo povstání dávno potlačeno, protože prostě to Kateřina zařídila, protože takové pravomoci měla. Ona vůbec, Kateřina pocházela z takové jaksi velice bojovné rodiny. Ona, její maminka, Izabela Kastilská, tak to bylo taky pěkný péro. Tam ona si vzala, ona vlastně tehdy sjednotila s Ferdinandem Aragonským Španělsko, ale ona to byla pořád personální unie. Takže ona vlastně jako vládkyně Kastilie všechny zemské záležitosti rozhodovala sama, bez manžela. Tudíž ona i sama válčila, pokud šlo o věci vysloveně kastilské. Takže je známo, že dokonce jednou táhla do války s Maury nebo s Maury a byla už ve vysokém stupni těhotenství. A nicméně doufala, že tedy je porazí dřív než porodí, ale jak prostě na tom koni poskakovala a tak prostě nějak to přišlo dřív, takže prostě den před bitvou na ní přišly porodní bolesti. Tak požádali nepřítele, aby 3 dny počkali, že odložili bitvu, ona porodila, nějak se dala do pořádku, no a za 3 dny potom ty Maury porazila. Stejně tak zase si Matilda Burgundská, ta táhla na křížové tažení, ono slavné třetí, jehož se účastnil Richardový srdce. A to byla taková amazonka, takže ona s tím svým oddílem opravdu jezdila prostě v jeho čele s mečem v ruce do boje. Dokonce se v jedné bitvě skřížila svůj meč se Saladínem a byla prý mu naprosto vyrovnanou jaksi soupeřkou, takže on jí pak po bitvě poslal zlatý šperk jako vyjádření úcty její statečnosti. No a stejně tak ale měli svá práva ve veřejném prostoru i měšťanky. Když se zakládala středověká města, tak kromě toho, že tam tedy existovala radnice a končele, kteří rozhodovali o takových těch základních procedurálních záležitostech, tak všechny významné záležitosti města musela rozhodovat takzvaná velká obec. Velká obec to bylo shromáždění všech obyvatel města, kteří vlastnili dům a platili daně. To je opravňovalo k tomu, aby tedy mohli o městě spolu rozhodovat. A tam se rozhodovalo o takových těch klíčových věcech, jestli se postaví městské hradby, jestli tedy opustíme jako spojence tábor a přikloníme se k šlechtě. Prostě všechny tyhle klíčové věci se řešily na těchto velkých obcích. No a na těch velkých obcích tak měli právo vystupovat muži i ženy. A skutečně oni tam jaksi velice hlasitě, jaksi ten svůj názor prosazovali. Takže když potom Ferdinand Habsburský ruší velké obce,
tak jedním ze zdůvodnění se píše, že ty obce jsou velice nefunkční, protože hlas žen tam zní tak často a tak hlasitě, že se málo kdy dojde k nějakému rozumnému závěru, nebo ženy hovoří emotivně, rozvleklé a málo kdy k věci. Jan Želivský měl přece skupinu faninek, které ho doprovázely, a on, když šel jednat s konšely, tak on se samozřejmě s nimi furt handrkoval o kompetence, no tak ty jeho faninky stály pod okny radnice a kvíleli tam a spílali konšelům, pokud nechtěli Janu Želivskému ustoupit. Dokonce jednou, když tedy mu neustoupili, tak odmítali pustit konšely z té radnice, protože prostě nevyhověli Janu Želivskému. Takže prostě není pravda, že by prostě žena byla ta utáplá pučka v domácnosti. Kde se to změnilo? Jedním z hlavních důvodů té změny tak byl nástup protestantismu. Ono totiž to původní kališnictví, to byl klasický fundamentalismus. To, co známe jako fundamentalismus v islámu, kde se striktně vykládají slova Koránu, tak totéž byl utrakvismus, protože tam se striktně musela dodržovat slova evangelií, oproštěná od všech pozdějších církevních nánosů. No a v raně křesťanském světě, tak tam samozřejmě ta žena to místo hospodyně v domácnosti měla mít. A protestantky tehdy sami a dobrovolně odmítali se účastnit veřejného života, neboť chtěli žít po vzoru prvních křesťanů. A jejich jaksi deklarativním jediným smyslem života bylo starat se o domácnost. Dokonce na veřejnosti si k pasu přivěšovali vidličky, nože, sběračky, klíče, aby demonstrovali, že oni chtějí být hospodyněmi. Takže tím se vlastně ta věc začala jaksi pokřivovat. A pokud se pak podíváte na 19. století, kde vlastně v kterých zemích se jaksi nejsilněji uplatnila hnutí sufražetek a tak dále, tak to bylo vždycky v zemích, které měly tuhle silnou protestantskou tradici. V těch katolických vlastně vůbec hnutí feministek v 19. století nebylo, protože tam ještě velice dlouho vlastně zůstávala taková ta elementární rovnováha. A ty sufražetky na konci toho 19. století, že jo, si to vezměte, v Americe sekerama přepadali hospody a rozbíjeli sudy z whisky, aby jejich chlapi nemohli chodit do hospod, aby s nimi byli doma, starali se o domácnost. V Anglii padli před kočár Jiřího, že nestanou, dokud nedostanou svá práva. Po ulicích chodili s holemi, aby prostě ukázali, že oni se nedají. Nicméně víte, co tohle hnutí na počátku 20. století na dvě generace zbrzdilo? Potopení Titaniku. Protože k čemu tam došlo? No, bylo málo záchranných člunů a proto muži do člunů posadili ženy a děti a oni na tom Titaniku zahynuli. To bylo přeci jaksi tak silné poslání, že potom těžko se jaksi dalo mužům spílat. A ono to je ale symbolické, protože víte, my můžeme mít různé drobné spory. Můžeme se na některé věci dívat různě, ale poslání muže by vždycky mělo být chovat se jako rytíř a vždycky ty ženy chránit. A pokud dojde ke krizové situaci, tam by se mělo projevit, tam by se měla projevit ona rozdílnost pohlaví. Protože já si třeba neumím představit, že pokud by k něčemu došlo, tak já budu chtít, aby žena stála vedle mě se samopalem, pokud bude hořet dům, tak jak si do toho domu, pokud budou tam padat trámy, tak proto dítě půjdu já a nepošlu tam svoji manželku, protože prostě tak to je. A já si myslím, že zase pokud se podíváme na naše předky, tak my bychom měli asi se také zamyslet nad tím, že od života nemůžeme jenom brát. My musíme také plnit určité povinnosti. Ať chceme nebo nechceme, všichni máme určitou povinnost vůči společnosti. A ta společnost je jasně rozdělená. Prostě základním
stavebním kamenem společnosti není muž, není žena, ale rodina. A pouze pokud bude fungovat rodina, tak samozřejmě budou se rodit děti, ty děti budou správně vychovány a proto celé ty spory, jestli mají ženy stejné mzdové, stejně peněz jako muž, já myslím, že ono je to trochu jaksi pokřivené. Tam totiž není podstatou, jestli žena má to tež jako muž. Tam podstatou je, aby rodina jako celek měla tolik, aby oba mohli žít spokojeně. To je alfa a omega, podle mě, sociální spravedlnosti. My se všechno teď snažíme orientovat tak, aby byly spokojené samoživitelky. Tudíž samozřejmě je to jasný, pokud je žena samoživitelka, snaží se vydělat co nejvíc, ale to je špatně. Základním stavebním prvkem společnosti rodina a od toho by se měly všechno odvíjet. A to je tisíciletá historická tradice a zkušenost. Nicméně, rád bych se ještě úplně na závěr zmínil ještě o jedné věci, jenom velice rychle a telegraficky, a to je problém migrační krize. Mě samozřejmě jako velice vždycky jaksi trápí, když se dívám na taková ta prohlášení těch našich učeneckých elit, které před dvěma lety vydali petici, ve které jaksi bojují proti xenofobii českého národa. Ona je naprosto pomílená, pochopitelně, protože historicky český národ nikdy xenofobní nebyl. Naopak, české země byly po celá staletí oázou, která poskytovala útočiště těm, kteří byli pronásledovaní. A byli jsme vždycky vůči cizině otevření. Když ve 13. století Přemyslovci, kteří jaksi začali kolonizovat lesní hvozdy, tak sem přicházeli přece němečtí kolonisté. A oni sem přicházeli proto, že se v českých zemích v té době žilo lépe než v Německu. Ona to byla ekonomická migrace. Přesto tady nacházeli dveře otevřené, ovšem museli splnit 3 elementární zásady. Ctít českého panovníka, respektovat jeho zákony a ctít víru českého lidu a museli se umět sami uživit. To jsou zásady, na kterých od středověku fungovala migrace v celé Evropě, po celá staletí a fungovala spolehlivě. A pokud se podíváte na naši společnost, tak pro boha, vždyť my přece nejsme společnost xenofobní a uzavřená. Vezměte si, že tady žijou početné menšiny, Vietnamci, Slováci, Poláci, Rusové, Ukrajinci a všichni ve větší či menší míře můžeme diskutovat, ale ctí českého panovníka, respektují naše zákony a snaží se sami uživit. A jsou s nimi nějaké národnostní problémy? No nejsou, protože oni dodržují ty elementární principy, na základě nichž tohle může fungovat. Ale české země v minulosti skutečně pomáhaly i těm, kteří byli pronásledovaní. Vždyť české země byly v době od středověku jednou ze zemí, kam se uchylovali Židé. My jsme byli ti, kam oni utíkali před pogromy. A pokud se říká, že tady byli u nás jaksi diskriminováni, že museli žít v getech, tak prosím, středověké ghetto nebyl výraz segregace. Středověké ghetto bylo privilegium. To bylo velké privilegium, za které si Židé platili. Protože v ghetto oni mohli žít podle svých představ. To bylo exteritoriálně vyjmuto z pravomoci místních úřadů. Židé v getu byli přímo podřízení českému panovníkovi. Nikdo jiný neměl právo jim do jejich života mluvit. Tam si také mohli vyznávat víru, tedy podle víry svých otců. Oni v tom getu nemuseli být, to nebyl koncentrační tábor. Kdo chtěl, mohl odejít. Ale pak se musel řídit onou zásadou, že bude respektovat víru českého národa a musí ctít tedy jaksi toho panovníka. Takže ta geta, to byl naopak jaksi projev liberalismu, protože to bylo jediné exteritoriální území, kde se v rámci křesťanství mohla vyznávat víra jinak, než tedy podle požadavků papeže. Stejně tak, jak si do českých zemí se Jan Lucemburský sem přivedl německé kacíře, kteří byli v Německu upalováni, on je usadil kolem Lužnice a Nežárky, a tam byli zachráněni. Novokřtěnci, když ve Vídni popravili Baltazara Hubra, upálili, tak novokřtěnci tedy jaksi
se přesídlili na Moravu a později tedy na západní Slovensko jako Habáni. Vždycky jsme byli otevřenou zemí a pomáhali jsme. Nicméně naši předkové měli tohle racionálně srovnáno a oni uměli rozlišovat mezi tedy těmi, kteří sem přicházejí v míru a mezi těmi, kteří sem jaksi přicházejí jako násilníci. A od nejstarších časů se naši předkové vždycky nepřátelům dokázali postavit se zbraní v ruce. A mnohdy i nepřátelům, kteří byli mnohem silnější než oni. Ale přesto tedy s nimi vždycky bojovali o svobodu téhle země a umírali. Protože věděli, že za zády mají své rodiny, své děti, svůj majetek. A tenhle vlastenecký étos si dokázali udržet i v pozdějších letech, kdy se už tomuhle národu nedařilo dobře, měli jsme přeci cizí panovníky, byla pronásledována česká inteligence, český jazyk. Navzdory tomu, oni dokázali udržet povědomí o existenci českého národa, dokázali udržet náš jazyk, naši víru. Teď to je malý zázrak, pokud si představíte tu obrovskou propast staletí. A po mnoha generacích se nakonec jim podařilo znovu obnovit samostatný stát Čechů, Moravanů a Slezanů. A v době, kdy oni o to bojovali a kdy, řekněme, i proto umírali, tak oni to nedělali jenom pro své vlastní uspokojení. Ale oni to dělali také pro své děti, protože v genech všech rodičů je snažit se co nejlépe otevřít cestu svým potomkům. A když oni bojovali za samostatnost téhle země, tak bojovali za své potomky. To je za nás. A tuhle štafetu my od nich přebíráme. A stejně jako oni bojovali za budoucnost téhle země, je i naší povinností bojovat za budoucnost téhle země a bojovat za naše děti a naše vnuky, aby i oni mohli žít ve svobodné zemi a podle svých představ. A pokud mi tedy dovolíte na závěr skromnou prosbu, přání, až se tu za 100 let sejde jiný spisovatel s vašimi potomky, tak aby spolu stále hovořili česky. Děkuju. Protože se tvářím jako demokrat a tahle akce byla propagována jako beseda a mluvil jsem jenom já, tak samozřejmě pokud máte nějaký dotaz, tak se tomu vůbec nebráním a zodpovím, ale není to povinné, pokud, ale nicméně něco byste chtěli vědět, rád se pokusím odpovědět. Manželku jste přivedl, prosím, pěkně. Víte, já jsem tady už druhý den a někdo se musí starat o teplo rodinného krbu a protože podobných akcí mám asi 60 do roka a to nepočítám ještě své divadelní představení, tak samozřejmě, že Alenku na některé akce beru pochopitelně, ale spíš na takové ty jednodenní, pokud je to s přespáním, tak to je jako těžko realizovatelné. Co by tomu řekl náš pes doma? Ne, to já si musím zasloužit. To je odměna pro mě, ne pro ní. Tak, ano? Pane doktore, já bych tady poslední myšlence, co jste říkal, to bych prostě s tou migrací. To je úžasná, krásná, pravdivá. Ale jste na výšek z Já, že jsem vás vyškrt z Unie. Ale v Unii jsme součástí Unie. Já se třeba jako součástí Unie necítím. Že mě tam někdo přihlásil, to je stejný jako kdysi, když mě přihlásili do Pionýru. Ale víte, v historii je to tak, že ani přátelství se Sovětským svazem nebylo na věčné časy. A rozhodně nebude ani Evropská unie. A každá takováhle instituce tak jaksi
zaniká tím rychleji, čím hloupěji je vedená. Předpokládám, že tušíte, co touto prognózou chci říct. Tak přátelé, ještě něco? Ano, ano. Vy jste tady řekli několik takových poměrně zábavných historik o tom, jak tedy ženy uzurpovaly muže. Je vám jasný, že musíte přidat i nějakou opačnou historku, protože jinak rokycanský ženský to prostě teď nevydrží. Víte, to je totiž tak, že ty kroniky psali chlapy. Takže ono se to těžko hledá, ale samozřejmě zase nebudu to lakovat na růžovo, že pouze ženy byly ty, které se uměly do nás opřít. Ona to byla doba spravedlivá. A ono, v každé spravedlivé společnosti je to tak, že každý má to, co si opravdu zaslouží a co si vybojuje. V životě nic nedostanete zadarmo. A já znám spoustu skvělých manželství, ale jsou skvělá proto, že ti lidé na tom od určité doby vždycky spolu pracovali, rozuměli si. Jakmile to prostě nařídíte zákonem, tak to nikdy fungovat nemůže. Takže stejné to bylo i v minulosti. Ale víte, my si musíme vědomit ještě jednu důležitou věc. Tehdy ta úcta vzájemná byla podpořena ještě ekonomicky. To je zase něco, co dneska už zase až tak neznáme. Ale tehdy, pochopitelně, obě strany toho manželského vztahu, toho partnerského vztahu, museli plnit své povinnosti. Jinak by rodina prostě umřela hlady. To znamená, muž se musel postarat o pole, žena musela uvařit a v tom, co každý dělal, měl naprostou jaksi svobodu a byly to jeho pravomoci. Takže proto oni se navzájem ctili a respektovali, protože jeden bez druhého prostě fungovat nemohli. A to, je, to třeba jaksi je něco, co pokud v manželství dokážete najít styčný můstek, aby si muž s ženou rozuměli i hospodářsky a pracovně, tak to je podle mě jedna z důležitých věcí jaksi toho pevného vztahu. Mě třeba fascinuje, když jak si zná případy, kdy se žena rozčiluje, že muž s ní chce doma mluvit o své práci. No to je přeci úplně špatně, vždyť práce je součástí každého z nás. A život nezačíná tím, že odejdu z bytu, rodinný tedy, to, co je mimo, to se prostě nepočítá a rodinný život je jenom to, co se děje v tom bytě. Takže jako, stejně jako naši předkové, prostě oni všechno spolu prožívali a pak to manželství mohlo být pevné, tak stejně tak by to mělo být dneska. No a jaksi holky, děvčata, holky, dámy, my vás fakt máme rádi. Nehleďte na to, že jsem na někdy protivný, prostě chlap takovej je, ale prostě jaksi máme vás rádi. Já ostatně proto všechny knížky věnuji své ženě Alence. A dokonce jsem zjistil, že díky Oldřichovi z Chlumu, tak jsem vytvořil prototyp věrného muže, což v současnosti zase není úplně obvyklý model. Já jsem si to uvědomil, když jsem napsal knížku Adventní kletba. Pokud ji znáte, tak tam tomu Oldřichovi z Chlumu pomáhá na Krašově místní lazebnice, která to dělá ale z prospěchářských důvodů, protože on se jí líbí jako chlap a furt prostě přemýšlí, jak to udělat, aby tedy si pak vybrala tu svou odměnu. A když už je to všechno vyřešeno, tak si ulehne do toho jeho lůžka, čeká, až za ní přijde a těší se. A on přijde, no a protože pod tom celonočním pátrání je tak vorvaný, že klasicky přijde, ulehne a okamžitě usne, že jo, klasický model. A ona si teda říká, že se nedá nic dělat a nikdy už jak si ho teda nezíská. Já jsem pak dostal několik dopisů od čtenářek, že mě chtějí poděkovat za to, že ten Oldřich z Chlumu nebyl nevěrný své Ludmile. A já jsem si uvědomil, že prostě pokud stvoříte někoho jako Vinetua, tak pak Vinetu už nesmí nikdy lhát. Takže stejně tak prostě Oldřicha z Chlumu jsem odsoudil k tomu, že prostě bude furt věrný. Ale jsou některé rysy, které má Oldřich autobiografické, prosím.
týden? Ne, ale dovolte mi, abych se představila, jmenuji se Alena. Kdybyste měl možnost převést se do historické doby, která by vám nejvíc učarovala, kde byste byl s ní, prostě cítil se sám sebou, která by se vám skutečně líbila. No. Já samozřejmě, já teda o tom jsem někdy uvažoval, ale já si myslím, že jednak teda člověk by měl teoreticky se být, pokoušet být šťastný v té době, kde zrovna žije. Ale pokud bych tedy jaksi musel si nějakou dobu vybrat, tak mě jaksi velice blízká je samozřejmě ta doba renesance. To už bylo přece jenom trošku takové to kultivovanější, ale pokud by to tedy bylo možné, tak bych byl raději tedy šlechticem než podaným. Ale já někdy mám takový pocit, že jsem jedním z vtělení Petra Voka. Ale zase Petr Vok nebyl takový proutník, jak se ukazuje v tom filmu. On to byl v podstatě cudný muž. Ale já skutečně jak si jsem prožil několik takových okamžiků, kdy jak si člověk najednou má pocit, že prostě něco už tu, že už to prožívá podruhé. Prostě jak si přijdete na nějaké místo, kde jste v životě nebyli. A přesto jste přesvědčeni, že prostě někdy v minulém životě jste tam být museli. Mně se dokonce stalo, když jsem byl na vojně v Českém Krumlově, tak a jezdili jsme do toho našeho výcvikového vojenského prostoru na různá střelby a tak, tak ti naši důstojníci, oni to byli strašní paka. Takže oni, i když měli mapy a jezdilo se v podstatě furt stejnýma cestama, tak vždycky dokázali spolehlivě zabloudit. Takže se nám tak jednou stalo, že jsme zabloudili někde tedy tam v tom prostoru mezi Krumlovem a Třeboní a dostali jsme se na takové cestičky bokem, no opravdu v životě jsem tam nebyl a my jsme jeli do takového kopce. A já jsem najednou prostě mě hlavou bleskl, že až ten kopec přejedem, tak tam vlevo dole bude mlejn. A já jsem dokonce viděl prostě v hlavě, jak ten mlejn trancují nějací vojáci, ten mlejn hoří. My jsme ten kopec přejeli. Přísám Bůh, tam mlejn byl. A já jsem si pak v písemnostech našel, že z 16. století a za 30-leté války, že ho vydrancovali vojáci. Takže to jsou takové jaksi prazážitky, které člověk občas má. A takže já si myslím, že do téhle doby bych se asi dokázal vejít. Byla to taková jaksi doba velice příjemná. Ale jinak já jsem spokojený dneska. Protože zase, kdybych žil tehdy, tak bych nemohl chodit za svými čtenáři a to by mě mrzelo. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Kde přijedete příště? To není dotaz na mě. Nicméně, já tedy využiju toho závěru ještě k malé propagační akci. Pokud tedy čtete husitské epopeje, tak v květnu vyjde 5. díl a na Vánoce by měl být 6. díl. A někdy během léta vyjde další Oldřich z Chlumu, který se jmenuje Vzpoura Goliardů. A to momentálně píšu tady v té kavárně, co máte u náměstí, tak tam dneska odpoledne vznikla půlka 20. kapitoly. A jinak, jak jsem říkal, že tedy si hrají nějaké i divadelní představení, jak jsem říkal, že naši předkové uměli hřešit, tak já jsem na tohle téma napsal takové jaksi divadelní představení, které se jmenuje Vínem proti pohanství aneb staročeský Dekameron. Já ho režíruji, sebekriticky jsem hlavní roli svěřil sobě, hlavní roli tedy univerzitního mistra, kterého pronásleduje inkvizice a on se vlastně sejde v šenku s skupinou trubadůrů, v tom šenku pracují hezké sklepnice, zpívají se tam historické písničky, holky tancujou, já tam čtu z kronik různé jaksi naprosto někdy absurdní zprávy, vyprávím tam, snažím se ale tedy i o nějaké paralely se současností, různé vtípky tam do toho jsou vmontovány, dokonce já tam tančím a celé je to věnováno v podstatě dvěma základním činnostem našich předků. Pití alkoholu a milostnému umění. Takže pokud s tím někdy přijedeme do okolí, tak jste srdečně zváni. Děkuju. A ještě jednou děkuji a nashledanou. Děkuji.
já děkuji doktoru Vondrůvkovi a věřím, že určitě vzhledem k hojné účasti, že ho brzo požádáme zase o další vystoupení. Děkujeme. Dějiny Rokycan, třeba se tam najde něco, co se stane motivem pro příští knihy. No, máte rusické opět u Rokycan zavazení. Rokycany tam jsou. Máte ještě takové, že je to tady.